Dobrý den, milí diváci. Konec května se po celém Česku nese ve znamení kácení máje. Jedno takové se koná i tady v Újezdě a navštívili jsme ho i s naší kamerou. Tradiční akce, dejme tomu, poloňské vlastně velmi úspěšné akci, kdy přestože nám nepřálo počasí, se nakonec celá akce hodnotila jako maximálně dobře. Tak letos se připravila zase a přestože nám dneska dvakrát sprchlo krátce, lidi přišli, návštěvnost úžasná, nálada úžasná, program v kostce podobný jako loňský rok, to znamená to, co baví děti. Skluzavka, obří skluzavka, jízda na čtyřkolkách, měli jsme tady kolo štěstí, takže děti prostě vyhrávali spoustu věcí, jak koupených pro ně, tak i od sponzorů, který samozřejmě tímto nemůžeme jmenovat, ale děkujeme jim. Bylo tady, nebo je tady doteďka velká nabídka jídla. Nabídka jídla v konkretizaci makrely, smažený hermelin, jsou tam nějaký stejky, samozřejmě pivo, limonáda a tak dále. Nespomenu teďka všechno. Z těch akcí, co nás čeká, bude teďka taneční vystoupení skupiny s takovým překvapením pro děti. Poté, jestli si dobře pamatuju, by se měla poroučet k zemi Májka. A potom tady do večera už bude hrát reprodukovaná hudba, bude tady takové volné posezení a věřím tomu, že dost lidí zůstane. Pro zvlášť velký příznivce hokeje jsme připravili promítací plátno a podíváme se, jak zničíme Kanadu v přímém souboji o postup do finále. Krásný podvečer, svítáme vás tady i my, T-klub Mohelnice, připravili jsme si pro vás taneční pásmo. Každý, kdo se chce trošku zavrtět, nestydit se, pojďte mezi nás a jdeme na to, začneme rozcvičkou, pojďte blíže. Tančím hrozně rád, zpívám, skáču z hora dolů, chci jen tancovat. Řídím doleva a řídím doprava, disco je tu zase zpátky, to je zábava. Když se podíváme ještě na tu Májku, tak kdy byla postavená, už se někdo pokoušel jí skácet ještě dřív, než to oficiálně k tomu přijde? Tak Májka, teď se přiznám, že přesný termín nevím, bylo to z kraje měsíce května. A vím o jednom pokusu, kdy se mladí hoši trošku nerozvážně snažili ji, nechci říct poslat k zemi, ale narušit. Není to nic rozumného, takže byli zavčasu identifikováni, trošku vyškolení, aby se příště do něčeho podobného nepouštěli a Májka přežila. Takže ti, co ji postavili, co se věnovali tady tomuhle, mají nakonec ten dobrý pocit z toho, že řízeně a plánovaně půjde dneska k zemi. Tak co, kam ses vydal s tou pilkou? Teď tu pilku jsem si vzal, aby se mohl skácet Májku. A myslíš, že se ti to povede? Možná. Jo. Není ta pilka moc malá? Asi jo. Ale zkusíš to? Jo. Já bych chtěl, pokud můžu, poděkovat všem, co se na tom zúčastnili a opravdu jich je hodně. Nemůžu jmenovat sponzory, ale ti sponzoři, kteří se do toho zapojili, jsou si toho vědomi. Je to Osadní výbor, je to skupina, která se tady otočila loni a opravdu odvedla gro práce. Obrovská práce, jak v týdnu, tak dneska od rána příprava a samozřejmě zítra po tom, co akce skončí, se tady zase sejdeme, uklidí se to, vrátí. Ale myslím si velice, jak bych to řekl, upřímně, že nálada je tak skvělá, že bude to akce, která bude zase hodnocena velmi dobře.